jejda, jejda a ještě jednou jejda. Michal pracoval, vidíte? Michale, kdo nám to tady teď uklidí? No, Františko, nikdo. Nikdo? A jak si tu teď budeme hrát? Já jsem ti to asi zapomněl říct. Františku, my si budeme hrát s těmi ústřišky. Aha, no a jak? No jednoduše, to je můj světový vynález. Jenom mi dej chvilku, víš, já musím ty ústřišky všechny pozbírat. Já ti dám chvilky klidně dvě nebo tři, protože jsme teď pěkně zvědaví, co jsi zase vymyslel. Počkej, netrvalo to dlouho a už nesu všechny zbytky látek, co tady opravdu zbyly. Ano, tak. Ústřižky, které by někdo vyhodil při úklidu do koše, viď? No, ale to by byla škoda. Ještě, že se tak nestalo. Františku, nemáš chuť na něco dobrého? Možná ano, máš pravdu. A ty máš něco k jídlu? Na tuhle otázku jsem čekal. To se ví, že jo. Podívej se, já ti ustřihnu svačinu. Tady je zbytek látky, já krásně opatrně ti vystřihnu šunku, jo? To bude krutí šunka. Šunku já rád, moc. Ještě něco? Tak třeba ještě něco zdravého. Zdravého, ano, list salátu, tak, no jo, to bude dobrůtka. To je legrační hra, Michale. Ty dokážeš ze zbytku látky udělat jídlo na hraní. Tak, teď jsem ti vyrobil pita chleba, podívej, Františku, a dám ti tam tu šunku, takhle, jo. No to ti bude chutnat. Ještě tu zeleninku. Já bych ti tam dal ještě něco. Podívej se, tady máš nějaký masíčko, tady něco červeného, vajíčko. A máš to. Vypadá to chutně, Michale. Františku, můžu se nasvačit s tebou? No, samozřejmě. Já teda budu mít žemli, jo? Tak já si tam dám děti. Můžete si tam vystříhnout takováhle kolečka a bude to opravdový sýr. A nebo si domalujete zelený takhle lístek a já jsem si ještě tam dal takhle vejce a budu mít největší sváčinu. Sliny se mi zbíhají, Michale. Zapomněli jsme na děti. Tak počkej, já jsem tady stříhal a tady je takovýhle nudličky, ty děti jsou pro vás a ještě vám tam dám kečup. Tak to se ti, Michale, opravdu povedlo. Tohle si musíte, holky a kluci, doma zkusit taky. Já to zkusím určitě. Michale, pořád tu máme kousky látek. Ano. Tak nevymyslíš ještě něco, co by z nich šlo vyrobit? Já nevím. To je takový úkol na poslední chvíli, narychlo. No, možná vím. My s nimi budeme hrát kopanou. Cože? Kopanou? No. Jak chceš kopat do kousků látek? To asi nepůjde, to já neumím. Františku, já nemyslím, že do nich budu takhle nějak kopat, prosím tě. No vidíš, nejde to. Já z nich udělám hadrák. Hadrák z hadříku? A co to je ten hadrák? Ty nevíš? No hadrák je vlastně míč. Kdysi dávno kluci, kteří neměli opravdový míč, si takhle z látky vyrobili hadrák. A ty mi tu látku neber, protože já z něho teď udělám, z těch zbytků látek, kouli. Kouli? No jo, ale ta se ti za chvíli rozpadne. Když do ní kopneš, rozlítne se to do všech stran. Kam by to letělo? Já to omotám provázkem. To je dobrý nápad. Svážeš to jako balíček. Františku, tady nic. Tady taky nic. Tady jo. Tady je ten opravdový hadrák. Tak to je ten hadrák. A je měkonký, Michale. Víš, co to znamená? Že se s ním dá hrát i doma a nic nerozbiješ. Ano. Správně, podívej se, jak kličky, všechno se Michal utočí. Michale, tam máš bránu, brána se uvolnila, je prázdná. Ano, Cílej, a go!
musím tě pochválit. Ten hadrák je jako míč bezva. Ale stejně, ještě mu něco chybí. A co, prosím tě? Michale, on nemá v sobě vzduch. No. Není nafouknutý. No to je jasný, Františku, protože je to hadrák a ten má v sobě hadry. Ale kdyby to byl nafoukovací balón, tak bude nafouknutý vzduchem. No právě, jenomže hadrák neskáče tak jako nafukovací míč. No vím, a ani skákat nebude, Františku, to ne. To by se muselo něco vymyslet. To bych musel něco vymyslet já. No já už to vím. Počkej, Františku, co kdybych dal pod něj pružinku? To by asi skákat mohl. Já nevím, já nejsem vynálezce, to jsi ty, to ty musíš vymyslet. No jo, ale víš, že máš pravdu, ono to asi nepůjde, protože já mám tuhle pružinku v kapse ještě jednu a dvě pružinky, to je málo. Je, Michale, vynálezce nejsem. Ale něco mě napadlo. Co? Víš co, já ti to pošeptám, abych taky jednou překvapil holky a kluky já. Pojď no tak já jdu k tobě. No. Tak šeptej já, to a hezky, aby tomu rozuměl. No tomu rozumím. No, cože? To je dobrý nápad. Dobře. Holky a kluci, Michalův míč neskáče a jenom se kutálí. Kutálí se jako někdy já, třeba takhle, na polštáři, takhle, tak. Ježku, prosím tě, nekutálej se, já nejsem s tím tvým nápadem ještě hotový. Dobře, tak já už se nebudu hýbat. Jo. Tak ještě jednu. Holky a kluci, teď uvidíte, co jste v kouzelné školce ještě nikdy neviděli. Do výšky budu totiž skákat jako míč já. Michal mi k nožičkám právě připevnil pružinky. Hotovo, Františku. Ale raději mě přidržuj, abych náhodou někam neodletěl. No, tak se neboj, já tě budu držet. Nebo spíš budu držet ten hadrák, jo? Tak. A hopla! Juhu, to je to! Jo, já jsem první skřítek na světě, který nejdál doskáče i s hadrákem. Juhu! Ahoj, holky a kluci! A mějte se! Fanfárově! Juhu!